Tady se sportovců. Tak máme tu první reportáž. Mistrovství světa v plavání v Turkmenistánu. No a máme bazén zatím. Kde student sportovního gymnázia Matěj Vovořil se probojoval do finále na 100 metrů volný způsob. Podíváme se na záznam ze závodu. Z Dubaje, kde vlastně ale to z Kábulu, ale Jirka Kalus bojuje na světovém poháru v triatlonu a po cyklistické části dokonce vedl, ale v druhé části, která je trošku změněná od normálního triatlonu, což to uvidíte, tak tam trošku nedržel a bude rád potom, že doběhl. Tak podívejme se na to. Zapomněli jsme podotknout, že běžel 3 kola, jo? Asi to bude tribu. Tak a třetí reportáž ze sportu máme z Wimbledonu, kde musíme nachystat síť ještě, ale tam běží síť. No a Ale technické problémy. na Wimbledonu se nám do finále probojovala světová jednička Tomáš Prokop. Že prostě nemá nikdo šanci, tak požádal pořadatele, aby proti němu mohl hrát druhý, hrát Světávačný Kobzár.
zpátky slovo do studia Lučí a Hejovi. A teď tady máme malou reklamičku Jak už to tak bývá na nově, no. na zasmání. Trošku se stydím. Takže prosím, označte světla.